Měl, takže to už je za náma. Buddhismus, jelikož je tolerantní, neodsuzuje totálně takové vnější formy uctívání, jelikož jsou nutné pro masy. Takže tady vidíme, že dokonce ten autor tohohle úvodu si sám protiřečí, nebo aspoň mě to tak přijde. Že na jedné straně řekne, modlení s prosbami a přímluvami se tak v buddhismu odsuzují a hned na další stránce píše buddhismus, jelikož je tolerantní, neodsuzuje totálně takové vnější formy uctívání, jelikož jsou nutné pro masy. A dokonce ještě nabízí, že vlastně je to nutný pro masy. Vnímaví buddhisté přemítají o dobrých vlastnostech Buddhy, oni nehledají světskou nebo duchovní náklonnost uspodobení. Strom Bodhi na druhé straně je symbolem osvícení. Takže to už pak právě vysvětluje, proč teda někdo se tam klaní, ale zároveň si uvědomuje, že některý se tam klaní právě s tím materiálním očekáváním. Taky se mi líbilo, sluší se poznamenat, že podle buddhismu ani bohatství, ani chudoba, správně vzato, nemusí být překážkou k tomu, aby se člověk stal ideálním buddhistou. Anatha Pindika, který Buddhu nejvíce podporoval, byl milionářem. Ghatikara, který byl považován dokonce za lepšího než král, byl hrnčířem bez Vindry. Tak to se mi líbilo, to mně přišlo takový jako inspirativní, že buddhismus je opravdu pro všechny. A opět, pokud bych vás chtěl hezky, krásně zmást a zamotat to všechno, tak bych mohl hnedka vysvětlit, jak to je obrovský problém. Protože sice je to pravda, že Buddhovo učení je otevřený všem, ale zároveň je tam problém. Na jednu stranu Buddhovo učení je otevřený všem, ale ne všichni budou schopni dosáhnout osvícení tento život. A to nejenom s tím, jako no, tak některý to zvládnou, některý to nezvládnou. Ne. Dokonce my můžeme vidět a rozpoznat ty, který toho nedosáhnou. A to je ten problém. To už právě s vámi sdílím ty nepříjemné věci ohledně buddhismu, abyste to jako měli se vším všudy na neviditelným podnosem. Takže v buddhismu je obrovský problém, co se týče možnosti dosáhnout osvícení. A tenhle ten problém je velice nepříjemný, když ho říkám někomu na západě. Takže to znamená Evropa, Amerika a Austrálie je taky na západě. Ona není na západě geograficky, ale je na západě kulturně. No a jde o to, že podle komentářů teda, ne podle Buddhy, tak nebude možný, aby někdo, kdo je fyzicky postižený, aby dosáhnul osvícení. A tohle je hrozně těžké jako přijmout. Jestliže někdo je postižený, tak pro nás v buddhismu tohle se vysvětlujeme jako že následek toho, že se mu něco nepovedlo v minulém životě, anebo dokonce v tomhle životě. Tím, že se mu to nepovedlo, tak to je pro něj překážka. A je to pro něj překážka nejenom tím, že se mu to něco nepovedlo, jako různý postižení jsou z různých důvodů a někdy se to vůbec nezdá, jak je možný, že tenhle ten důvod způsobuje tohle postižení. Ale v některých případech je postižení způsobený tím, že ten člověk v jednom z minulých životů zabil, ukradl, cizoložil, lhal nebo bral,
No, pil alkohol, bral drogy. A porušení těchto z těch pravidel, pokud je vážný, pokud je jako na té úrovni, kdy je to hodně často, hodně vážně, nebo dokonce, že to způsobí obrovskou ztrátu, dokonce ušlechtilým bytostem, to nemusí být niši, můžou to být třeba asketi, bráhmani, kteří žijou ušlechtilým životem, tak lidem, kteří žijou ušlechtilým životem, ublížit je nesmírně nedovedný čin. No a to pak přináší obrovský nepříjemný následky. No a ty následky jsou jenom jeden ze způsobů, jak vidíme, že ten člověk má, že ten člověk prostě tam má nějakou tu překážku v tom rozvoji, v tom hlubším rozvoji. A takže co se dá dělat? On ten člověk, který způsobil něco toho jako nedovedného a teďka je postižený, takže třeba nevidí nebo neslyší nebo nemůže mluvit nebo takovýhle věci, tak on sice jako nemůže dosáhnout těch hlubších stavů soustředění, nemůže dosáhnout osvícení, ale pořád může se věnovat štědrosti, etice, meditaci a v příštím životě se může zrodit a už krátce na to, dokonce už ten první den, pokud se zrodí v nebi, tak už krátce na to může dosáhnout osvícení. Že to není jako, že nikdy nemůže dosáhnout osvícení, ale to, že prostě v tomhle životě nemůže dosáhnout osvícení. Takže to je ten problém, že ano, kdokoliv může slyšet budovou učení, pro kohokoliv budovou učení je otevřený, ale ne všichni můžou dosáhnout osvícení. A už vůbec ne všichni se můžou stát mnichama nebo mniškama. Pro mnišky je to teda snazší dneska, pokud jsou spokojení s tím, co teda jako mniši vymysleli za těch posledních 800 let. Ale pro mnichy, pokud chtějí vyšší vysvěcení, tak je spousta fyzických nároků. Ale úplně strašně fyzických. Já jsem to spočítal, myslím, že na 57. A teď si nespomenu přesně. 57 fyzických nároků. Že to tělo prostě musí nějak vypadat. A nějak nevypadat, aby vůbec ten člověk měl povoleno se stát mnichem. Takže nesmí být moc krátkej, nesmí být moc dlouhej, nesmí mít moc velký uši, musí vidět dobře, slyšet dobře, čichat dobře, chutnat dobře, musí mít jazyk, nesmí mít useknutý ruce, nesmí mít useknutý nohy a takovejhle prostě zajímavostí je asi 45. Pak je k tomu ještě dalších 13, tak teď už vím, 58. A pak je k tomu ještě dalších 13, který teda se většinou týkají toho, co ten člověk udělal ve vlastním životě. Takže ten člověk nesmí být někdo, kdo zabil svoji mamku, kdo zabil svýho tátu, kdo zabil někoho plně osvícenýho, kdo poranil Budhu, kdo rozdělil mnišskou komunitu. Nesmí to být někdo, kdo znásilnil mnišku, ale jako s vyšším vysvícením. Nesmí to být někdo, kdo předtím už byl mnichem a spáchal jeden z těch čtyř zhoubných přestupků, což je pohlavní styk, krádež něčeho hodnotného, zabití člověka a lhaní o vlastních spirituálních dosažení. Tak to jsou čtyři zhoubné přestupky, které, když mnich poruší, tak už pak nikdy nesmí být mnichem znovu. Takže to je takhle velice krátce, některý jsem vynechal, aby to bylo snazší pro mě říct, 13 dalších věcí k těm 45, které jsou pouze fyzický. A tam jsou různý nemoci a takhle prostě fakt zajímavosti. Takže je třeba být opravdu zdravej, plnej, mužský. Musí to být pořádný kus mužského, aby se mohl stát mnichem. Jinak bohužel. Takže v Barmě na tomhle postavili takovou obrovskou
obrovskou úctu k té možnosti se stát mnichem. Takže pokud je někdo zdravý, plnohodnotný, mužský, tak už ať je mnichem, protože to je takový štěstí. To se jen tak někomu nepoštěstí. Takže v Barmě stát se mnichem, tak má speciálně slovo. A to slovo bychom v češtině přeložili jako rarita. Prostě je to výjimečná příležitost, když se někdo může stát mnichem. Takže to není jako, no, ty se nemůžeš stát mnichem, no, tamten se nemůže stát mnichem. Ne. Ty máš tuhle výbornou příležitost se stát mnichem, protože to je výjimečný. Takže to je ten přístup. Že to je ne jako, že tohle to je špatně, tak to na těle tohle to máš moc velký, no, tohle to máš moc velký. A takže nemůžeš být mnichem. Ne, ne. Ty máš tělo pořádně správný, takže ty bys měl být mnichem. Takhle to je. No a tudíž teda se to v Barmě bere jako rarita. Ta možnost se stát mnichem prostě je nesmírně raritní. A tím se teda jako povzbuzují všichni muži, že mají tuhle skvělou příležitost a ať se stanou mnichama. U žen je to složitější historicky, kdybychom byli přibližně před 800 lety nebo před 1000 lety, tak by to bylo úplně jiný příběh, než je to dneska. Tak v Barmě se věří, že mnišky vymřely a věří se, že aby se mohla mniška stát mniškou, tak to musí být nepřerušená linie právě mnišek. A tím, že mnišky vymřely a tím pádem je tudíž ta linie přerušená, tak už není možný být mniškou. A takže mniši někdy okolo toho 12. 13. století jako náhradu vymysleli něco jiného. No a dneska, co jsou mnišky, tak to právě je na základě toho, co ty mniši vymysleli pro ty ženy, aby teda aspoň teda jako mohly být mniškama, přestože nemůžou být mniškama. No a co je právě zajímavé, tak dneska ty ženy a ty mniši, co teda jako to rebelují, nebo já nevím, jak se řekne česky. Rebel. Mám takový slovo, že jo? Povstalec, odbojník, vzbouřenec, oponent. No, tak já nevím, říkat vzbouřenci, to se mi fakt nelíbí, ale prostě ty, kteří s tím nesouhlasí, že jako už mnišky bejt nemůžou a došli k závěru, že prostě můžou bejt, že to jako mniši můžou nějak udělat, aby byli, tak to je z Austrálie jedna linie a pak je z Indie jedna linie. No a takže máme jako mnišky, které mají vyšší vysvěcení, ale v Barmě jsou legálně prostě zakázané. Takže ta mniška, když přijde do Barmy, tak ji chytnou na letišti, vezmou ji na policejní stanici, musí podepsat, že není mniška a pak ji pošle zpátky. A hádejte, komu se to stalo? No samozřejmě naší český mnišce ctihodný Visuddhi, takže od té doby ona už nikdy nechce jít do Barmy. Což teda jako chápu, ale tak to prostě funguje v Barmě. Prostě mnišky theravádový s vyšším vysvěcením jsou prostě nelegální. V Barmě tak ono, ale je třeba si to uvědomit, že Barma funguje jinak, než jak fungují naše západní země. Když na západ přijde nějaká mniška, tak si řeknou, no to je nějaká divná ženská a to je všechno. Když v Barmě přijede mniška theravádová s vyšším vysvěcením, tak se na ní podívají ostatní mnišky a řeknou, ty jsi dostala vyšší vysvěcení? A to je možný? Já chci taky? No a teďka najednou, kdyby se to podařilo, tak najednou mniši řeknou, no to je skvělý, ona má vyšší vysvěcení. No tak proč by naše mnišky to taky nemohly mít? Tak jim to taky dáme. A to je taková vlna, to je totální tsunami, když se něco takového stane. A nebylo by to poprvé. Protože předtím se stalo, že mnišky nosily jenom bílou. Jako v Thajsku mnišky nosí jenom bílou. Jenom bílý
takovej hábit složitý, hrozně složitý. Myslím, že to je zbytečné, ale nevadí. Jsou s tím spokojený, tak proč ne? Takže nosí se prostě ten bílej hábit, jakožto mnišky. No a to je v Thajsku. A v Barmě taky nosili ten bílej. Ale přišel mnich a řekl, víte co, proč byste nenosili mnišskou barvu aspoň na tom tričku, co nosíte? A ty mnišky, tak jo? A najednou všechny mnišky prostě po celý Barmě, to jsou prostě desítky tisíců prostě mnišek. Někdy to jde až do 100 tisíc, já nevím, kolik jich je, jako mnichů je 120 tisíc, mnišek je o něco míň, tak bych řekl možná 70-50 tisíc mnišek. A tak ty mnišky prostě najednou, to šlo jako vlna tsunami, a najednou všechny mnišky prostě v Barmě si barví tričko mnišskou barvou. No a pak už to chtělo jenom druhýho mnicha, který řekne, no a ten zbytek, to je laický. Proč si to taky nenabarvíte mnišskou barvou? A šup a další vlna. Celá Barma, všechny mnišky nosí mnišskou barvu. V Barmě to jde rychle. A takže, když by tam přišla mniška s vyšším vysvěcením teravádově, tak to by bylo rychlý. A takže ty mniši, protože věří, že to by nebylo v souladu se spisem, protože komentáře pod komentáře jsou takový jako zvláštní ohledně tohohle z toho, a takže došli k závěru, že to prostě není správně. Protože ta linie je přerušená, takže to nejde prostě znovu udělat. Takže když by ty mnišky zjistili, že je možný mít vyšší vysvěcení, tak ty mnichy už nikdy nebude poslouchat. Tak prostě ty mnišky si najdou mnichy, protože vždycky takový budou, který je naordinujou tím vyšším vysvěcením, a já vám říkám, během 5-10 let už nebudete mít mnišku, která nemá vyšší vysvěcení, nebo která není v tom tréninku, který konkrétně vede jako plánově, vede k tomu vyššímu vysvěcení. To už byste prostě nenašli. Takže to je Barma. V Barmě to jede rychle. A proto právě je to takhle tvrdě udělané, prostě jakože nelegálně prostě přijmout mnišky. No. Takže stát se mnichem, dosáhnout vyššího vysvěcení, tak je velice výjimečné. Třeba být muž v Barmě a je třeba být zdravý a mít všechny smysly pohromadě a umět prostě jako být na to připravený, no. Být schopnej se stát tím mnichem, dodržovat ty pravidla. To je obrovská rarita, v Barmě se to hrozně nesmírně cení. Takže to je takhle taková jako zajímavost s ohledem na to, že všichni se můžou stát buddhistou, ale ne všichni se můžou stát osvíceným člověkem a už vůbec ne všichni se můžou dosáhnout vyššího vysvěcení, stát se mnichama a stát se tím pokladníkem té dhammy. Že ten mnich je tím pokladníkem, ten mnich udržuje tu dhammu, aby zůstala do další generací. Že bez mnichů není dhamma, není to budovou učení. A s mnichama právě, že je. Že to je velká věc.